já nevím, co to, jestli to budete... Já jsem tak najednou proti mně, že vy ho nebudete znát, ten jeden můj kamarád, a on teda, já nevím, on strašně rád, ono se stane, že člověk se někdy jako zatoulá a že jako potom, no ale možná, že taky, no zkrátka byl tak umazaný v ksichtě, ale když jsem ho viděl, on je jinak seriózní člověk, on jinak vypadá náramně, ale on snad si toho nevšiml a teďka proti mě jde, já myslel ze začátku, že, a teď na něj koukal a on se koukal na mě a jsem si tady na tom černou to bylo celý zavedl a on to opět a tady u toho jo, ty to dělám a najednou teďka vodat, já jsem se bavil na ten obyčí. Monce, já potom si myslím, jak... Já jak ty na to vzpomenu,